Zderec, já jsem Warman a já vás vítám u takové druhé uvítačky, i když by se to tak nemuselo počítat. A dneska vás s Traymaxem vítáme u, řekněme, jako, budeme teďka spolupracovat s Verdym, teďka jste si to tady mohli přečíst, že můžete pozdravit, kluci. Čau. Zdar! Takže budeme spolupracovat s Verdym, doufám, že se mu bude líbit to, že budeme natáčet jenom jako takhle single hry a takhle střílečky. No jinak by jsem nešel, že jo? No to je pravda, no. A vlastně to by bylo asi zatím, pak, no ne zatím, to by bylo tak všecko. Pokud se vám video líbilo, dát like, odběr, komentář. A to by bylo tak všecko, jestli Traymax si něco říct, teďka může. Ano, jenom zapomněl si říct, že nebudeme, že budeme natáčet multiplayer hry. To si teďka tady mohli přečíst, já jsem na úvodní stránce našeho kanálu. No, tak to by bylo takže všecko. Opakuji, pokud se vám video líbilo, nesmíte dát like, odběr, komentář a to by bylo tak všecko, takže já se s váma loučím a pak se ještě, a teďka se ještě rozloučí Traymax a Verdy, takže teďka zatím čau. Čau. No hele, tak já bych jenom tak chtěl říct, že když jsem teda, teďka se mi tady něco otevřelo, nevadí. No, když jsem teda, už jsem tady vlastně v tomhletom studiu, no tak už nevím co říct, takže čau. Jo. Takže čau. Čau.